Takže dobrý den, moje jméno je Jiří Hajniš. Momentálně se nacházíme v 3D tiskovém centru Protolab, kde momentálně vyrábíme trofej pro Cryptova School League, která bude jako hlavní cena. Trofej je tištěná na dvou typů tiskáren. První část je tištěná z hliníku, to je na tiskárně s technologií SLM, Selective Laser Melting, kde výchozím materiálem je prášek, který je potom natavován a spekán dohromady, tím vzniká ten 3D model. No a potom druhá část je tištěná na plastové tiskárně technologií FDM, kdy výchozím materiálem je filament neboli plastový drát, který se natavuje a vzniká takto 3D model. Ta kovová část, ta hliníková část, ta se tiskne 48 hodin a ta plastová část kolem 10 hodin. Trofej jsme ještě nekiskli, ale kiskli jsme medaile, ty teda ale jenom z plastu. Z toho kovu si myslím, že ta trofej zase je trošku o level výš a vypadá lépe. A samozřejmě těším se na výsledek, určitě to bude vypadat pěkně. A ještě jenom bych možná doplnil, že k těm technologiím ta trofej, ta hliníková část bude ještě potom následně opracována tryskáním, aby získala takový stříbrný vzhled.